mám zásoby. Hele, ahoj. Hlásím se do služby. Další zásoba. Ahoj. Ahoj. Čau. Ahoj, dobrý den. Ahoj. Ahoj. Vládě hezký voní? Jo, Smrdíš. Smrdíš, mě jsi spotil jako prase. tyjo, to je vizitka. Já tady mám voňavku. A on taky použije. Armány. Já mám, nevím, jak ale jeden střik 50 korun. Byla drahá. Jak Warburg se Počkej, tak on sem dává kameru, tak já to natočím. Nechoď tam, Číku. Počkej, ona Já nejde si to za vyškodíme, no to čekám. Tak když si uděláš ještě jednu kontrolu, Ne, já měl ani jednu, já jsem tady. Ona nejde za to. Hele. Martine, co se s tímto autem stalo? To se rozbilo. Ano. Rozumím. Já vím, co s tím je. Je to rozbitý. Tomu já rozumím, Martine, ale co konkrétně? Konkrétně... Ale stejně se nevytrábil. Právě uhejbal. Počkej, tak já pojedu první a otočím to a natáčím, jak pojedou. Tak nepojď. No jo, tak...
bezetníkem jinak? Chceš jít do jiný? Aha, nechceš, ale. A šikovná. Ty jsi to ukázal tady každý. Tadyhle to taky musí tam najet, ne? Stojí. Davide, máš za sebou auto, jo? Dobrý. Jedu ruku. Je tam kamera, lásko, schopíš. Nevadí, to je jeho. Asi jeden z mála defektů dobře vyvážený. Stůj. Jo, no. No, to kopíme. Kopíme to. Láďo, ty si mi zajezdíš dneska. Ale musíš dávat pozor na toho žabáka. Víš to, řekla ti to Peťa. Nesmíš mu lomit tu korunku. A teď Michale, zaber. Ne. Taky ne. Hezky. Ty vole, to je docela hluboký, co? Proto si nechtěl jet první, vi? Jsem to měl přenést radši, ty jo. Tak se. No, Jestli to nevěde. no. Jo? Já vím, jak tě tahá. Vždycky je nevím. Já bych to vzal na zpátek. No, To má začejka. Radí?
jsem asi jediný, co jsem to obrátil na boudu v tom potoce. To já mám taky spadne, tak to spadne. Jo. Nedivím, že jsme se tady furt propadali do vody. Teď je to tady samá voda. To jsme řekli, že máme vzít gumáky. Jo? Ty tam stojíš normálně jako pokotíky. Ne, to jsou neprobokaví. Ukážeš nám ponožky pak. Ukážu. Tam točku tady dolů, ne? Dolů? Tak to je největší. No, to ti fakt děkuju, tak já myslel, že mi to držíš. Děkuju za záchranu, fakt. Máš to přenést do koči. Paráda, to je spolupráce. No. To je nádhera. Ne? Je to tady. Nestratím to, když to vezmu. Ty nepojedeš?
tam nahoře Láďo, díky. na těch těch. Já jsem to... Jste dobrý teda. Vy to jedete. Snažím se. A taky kousek zkusím. Ty huby budou úplně na stračku. Nic z nich stejně budeš dělat smaženici, tak limit. Limity, zjišťujeme limity. Ono pořád. Jo. Tak co, Davide, dobrý? To bomba. To je dobrý terén. Tady nebyl na smrku ještě. Já už to zjistím před 20 minutama. Baterka kaput. Kaput? To si svá. Osav týš. Ahoj. Ne, mám čisťonky ještě. Tak na rád, jo? Trošičku. To nevadí, to ještě dá může pucovat. Poje. Tam máme takovej ten větší mod. Takový ten, no jasně. No. Tu větší krabičku asi. No ano, větší krabičky. Já tu málo měl taky. Ty vole, to bylo nadšení teda. A to je ono. Já načelníku s tím výletem, jak si okolo se to nedá zdolat. Tam byla aspoň kilce, Prd. Ne, že jsme se tam přišli, že se tady to ptal. To není všechno. Ale ne, to je všechno, ale jako k tomu jsme se všimli. Vidím čo? Já jsem ještě neviděla. Hopři se do toho ještě, Peťo. Vidíte ten smrk, co? Ne, my chceme taky teda. Film? Už se nemusím spát.
No, na to bych to moc nedával teda. No, to taky ne. No, jako to není moc úcta teda. No. Oldo. Ale drží to. No, viděl jsi to, jo, to tady nasadil. Ne, neviděl. A to není jo takový kámen, jako jen tak. Aha. Dej tam před ten kámen. Jo. No tak. Jsi skopl. Měňuje se regulátor. Zkus to, když tak nemáme motor. To je z toho, Motor mám. Regl nemáme novej. A motorem to nebude. Jo, oni tady dávají 550, to je 550. A mají napsaný, ale že to je 650. Jsme zvědaví teda. Vůbec nic. On to nemá zapojený. Co nemám zapojený? Baterku ne? Fungoval. Máš tamhle nějaký... Počkej, ty jsi nedal obráceně. Tak čau, Libore. Když vyměníš tu baterku, tak nás doněj. Ale jedete se mnou, jo, takže... Devět hodin 6 minut. Takže máme kilometr na hodinu. 9,6 kilometrů, 9 hodin. Dáme tak kilometr. Tadyhle z boku čelovku. No, protože to chce už jakoby přisvěcovat. Prosím tě, vyndej mi. Ne, já mám výkon. Vůbec nevidím, tady vůbec nevím, kam jedu. Stav, a s ním může jezdit.